Thank you.
2 minuty. Prosím, ukončete mástu. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště. Dává odjezd. Vážení cestující, prosíme pozor. Osobní vlak číslo 5906 ze směru Žďár nad Sázavou a Pavlíčku Brod, který dále pokračuje ve směru Světla nad Sázavou na Zechodol, Sázavka, Leština Osvětlé, Volčův Jeníko město, Čáslav, Kutná Hora Hlavní nádraží a Kolín přijede na 7. kolej. Pravidelný odjezd vlaku 9 hodin 39 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Na zastávkách Světlá nad Sázavou Jezepodl a Sázavka vystupujte prosím mimořádně levo ve směru jízdy.